abyste poznali svět a jeho chutě, nemusíte cestovat. V nejlepších pořadech TV Paprika vám vše ukážeme. Vydejte se s Chuckem Hughesem do světa nejexotičtějších pokrmů. Poznejte tajemství francouzské kuchyně s Jamesem Martinem. A pokračujeme v plavbě po moři se dvěma hladovými námořníky. Připravte se na napínavá dobrodružství, protože začíná Cesta do gastronomie. Každý všední den na TV Paprika.